Dobrý večer, vítám vás na dnešním streamu. Dneska tu máme Tomáše Moravce, který vám bude vyprávět o provozní metodě, o které se teď hodně mluví. Tak doufám, že to pro vás bude přínosný a přeji krásnou zábavu. Krásný dobrý večer, včelaři, včelařky, přátelé včelařů, přátelé včelařek. Pojďme si popovídat o něčem, co se schovává pod záhadnou zkratkou optimalizované plodiště a uvidíme, jestli to osloví i vás, oslovilo to dost včelařů v České republice. Na úvod bych se měl asi lehce představit. Jmenuji se Tomáš Moravec, včelařím na Českodubsku v malé obci Smržov, bude tam za chvilku obrázek. Včelaříme zhruba se 100 včelství na 5 stanovištích, taky se trošku snažíme kočovat. Máme k tomu malý chov matek a pokud se týká mého vzdělání včelařského, tak jsem absolvoval učiliště v Nasavrkách, absolvoval jsem saskou včelařskou školu v Drážďanech a jsem aktivní na činnosti Českého včelařského institutu a uznaným přednášejícím odborníkem Českého svazu včelařů. Toto je ta zmíněná vesnička Smržov, která čítá zhruba 80 obyvatel, když přijedou Pražáci v sobotu na víkend, když tam nejsou, tak je nás podstatně méně. Pojďme tedy přejít k optimalizovanému plodišti. Time. Tak, mám hlášenou technickou přestávku. Jednou to začneme, takhle klapka a pojedeme dál. Takže ještě jednou zkusím to představení, které tam proběhlo, ještě rychle. Takže Tomáš Moravec, cca 100 včelstev, 5 stanovišť, na Saverky, Saská včelařská škola v Drážďanech, Český včelařský institut. Malá vesnička Smržov, ze které pocházím, tady zimujeme většinu včelstev. A teď tedy už pomalinku k optimalizovanému plodišti, tak jak je název dnešní přednášky, optimalizované plodiště osobní zkušenosti. Budu hovořit o mnohém, které s tím souvisí, budu mluvit o svých zkušenostech, budu hovořit o zkušenostech jiných, o poznacích, kdo kde má, co jsem kde přiznám pozbíral a co mi kdo kde byl ochoten také prozradit. Tady se nám něco vloudilo špatně, to se omlouvám, přeskočili, tak tady, z čeho čerpáme? Čerpám z literatury, čerpám z přednášek a praxí v rámci mýho studia na Saské včelařské škole v Drážďanech a čerpám z osobních kontaktů s panem profesorem Mejerem, který sídlí v malé obci Floja, kousek od Drážďan. Dalším zdrojem informací pro mě byl Miroslav Sedláček, který přišel s touto metodikou do České republiky jako první.
který ji tady propagoval, dlouho o ní přednášel. Vděčím mu za mnohé, spoustu věcí mě naučil, řekl mi řadu věcí, jeho vylepšení. Měl jsem, ještě donedávna tuto problematiku přednášel, ale už ji nepřednáší. Já jsem mu předtím jsem slíbil, že to nebudu přednášet, pokud to bude přednášet on, ale vzhledem k tomu, že je to už téměř více než roka půl, co měl poslední přednášku, tak jsem se rozhodl, když mě přátelé oslovili, že o této problematice znovu promluvím. Možná ještě jedna věc, proč jsem se rozhodl, že o tom promluvím, je, neboť jsem na internetu objevil video, které má takový úžasnou větičku, koukněte se na tu žlutou šipku, moc o tom nevím, žádný kurz jsem neabsolvoval, jen z toho, co jsem vyčet v diskuzích, a k vám natočím video. Neříkám, že to, co tam je prezentováno, je úplně špatně, ale je to bohužel odtržené od reality, je to odtržené od toho, jak to skutečně má být, a zkusím se o tom dneska popovídat. Trocha teorie nikoho z nás nezabije. Když vezmeme tu teoretickou část, tak optimalizované včelstvo můžeme optimalizovat buď podle velikosti úlu, nebo podle velikosti plodiště. Plodiště je vedeno velmi těsně tak, aby včely mohly ukládat med do medníků a neměly jinou možnost než ten medník, protože v plodišti není žádné místo na to, aby tam mohly ukládat cokoliv jiného než to, co matka naklade. Metoda zúženého plodiště, ono v němčině v originále to je angepasté, což znamená připasované, zúžené, zmenšené. Miroslav Sedláček to podle mě velmi úspěšně přeložil jako optimalizované. Já se toho samozřejmě budu držet, toho výrazu optimalizované, protože je zažité a taky přiznejme si, se to lépe říká. Takže metoda byla vyvinuta primárně pro metodu nebo pro metodiku úlů dadant, to znamená, předpokládáme kombinované včelaření s vyšším plodištěm a nízkými medníky, nicméně je použitelná i na úly nebo na úlové sestavy o stejné výšce plástů. Doporučuje se, aby to teda nebyly nízkonástavkové sestavy, ale i tam by to za určitých podmínek šlo udělat. Včelstvo se zúženým plodištěm přináší naprosto stejné množství medu, dokonce i určité množství navíc, než včelstva, která jsou vedena běžným způsobem. Je to dáno tím, že to včelstvo má menší režii, méně protopí, méně proběhá po úhle a proto si může dovolit taky menší spotřebu. Úle je lepší tepelná pohoda, včelstvu v tom zúženém plodišti vede k intenzivnímu životu, prodlužuje se život zimních včel, je při vyšší teplotě menší námaha pro včely na vytápění a tak dále. Máme tu takové dva teorémy, kterých bychom se měli v rámci toho držet. Ono tam těch žlutých podbarvených textů bude ještě několik a snažil jsem se takto označit to, co je určitě klíčové v rámci této metodiky. Na jaře a v létě je plodiště přizpůsobeno objemu plodu. Na podzim a v zimě je naopak prostor uspůsoben množství včel. Velikost plodiště je vedená nejméně na 3 plodové plásty, nejvýše však na 5 až 6. Musíme vycházet z toho, že ta metodika je primárně dělaná na dadant, takže všechny výpočty, které kde najdete, ať už v zahraniční literatuře teda především, tak jsou počítány na klasický dadant, bude tam posléze tabulka, takže si to tam vysvětlíme. Proto je tu ten otazníček a já o tom zatím hovořit nebudu, vrátím se k tomu.
Výhodou optimalizovaného plodiště je mimo jiné omezení rojení, protože kompaktní plodová plocha brání ukládání sladiny medu a pylu mezi plodové buňky. Pyl v plodovém těle se ochlazuje, včely musí více topit, vyšší režie. Pyl je maximálně na kraji plodového tělesa v malých věnečcích, které tam budou vždycky a těm se nevyhneme. Včely středního věku, které jsou v tom plodišti, které by se v tom plodišti normálně vyskytovaly kolem těch pylových a medních buněk, jsou vlastně odsunuty do medníku, ve kterém si dělají svoji práci a v úvozovkách nám nepřekáží v tom plodišti, nepřekáží tam těm krmičkám, kojíčkám, čističkám a matce. Přecházejí naprosto plynule na ty medné plásty, protože jim nic jiného nezbývá. Je tu také dodržena lepší hygiena plástů, jsou tu menší provozní náklady, menší provozní záležitosti, trasy a tak dále. Staré plásty, pokud se týká hygieny a řekli bychom obnovy díla, včelař obvykle odstraňuje na jaře, poté co to plodiště zúžil a to, co mu zbývá, souše a staré plásty při té příležitosti vyvaří anebo jinak zpracuje. Další výhodou je, že matka nemá žádným způsobem omezené kladení. Velikost toho plodiště je spočítána tak, aby matka měla dostatek místa na to v rámci cyklu od položení vajíčka do vylíhnutí larvičky a dalšího počtu buněk, které ta matka v průběhu kladení obsadí, aby když se z té první buňky, do které položilo vajíčko, za 21 dní vylíhne včela, aby se do ní mohla vrátit plus minus o jeden den později a položit vajíčko znova. Plodové těleso je menší, tudíž je tam lepší možnost pracovat s teplem, už jsem o tom zmiňoval. Včely, které jsou v lepší termostatické teplotě, lépe udržené teplotě, pokud se vylíhnou, tak je dokázáno, že mají delší životnost. Abychom toho docílili a ty včely dotlačili tam, kam chceme, tak musíme s tím plodovým tělesem začínat poměrně brzy z jara. Je to lepší než později, je to lepší tehdy, kdy je na plástu jenom několik málo buněk s plodem, než potom, když už tam je rozkladeno na několika plástech současně. Populace včel se dříve a rychleji obnovuje. Tím je myšleno, ne, že by se ty včely líhaly rychleji, ale je tím myšleno, že přechod ze zimních na jarní včely začíná o něco dříve, než je obvyklé a díky tomu se tam ty včely delší dobu potkají a díky tomu tam ty mladé včely, ty letní, jsou dříve a mohou se dříve ujmout své činnosti. Tím, že je to těleso kompaktní na těch 4, 5, 6 plástech podle velikosti toho používaného plástu, tak v podstatě je snazší vyjmutí toho plodu. Vy víte, že na těch plástech nebude zbytečný pyl, nebude tam zbytečný med, šáhnete, vyndáte si plást, v podstatě nemusíte vybírat, pokud chcete plást, který je zavíčkovaný dobře, tak se na to podíváte, pokud vám je jedno, jestli jde s otevřeným plodem, tak ten je obvykle na každém z těch plástů. Nasazení medníku tam bude zmíněno několikrát, protože to tak trošku souvisí i s tou metodikou, jak ta metodika průběžně postupuje, až si potom o ní budeme povídat, se děje obvykle někde v průběhu květu třešní a v podstatě od nasazení toho prvního medníku vy obvykle nemusíte v tom plodišti s ničím pracovat, nemusíte tam dělat žádné zásahy. Důležité je zmínit, že v Německu, kde tuto metodiku Hans Baer vymyslel a kde se s ní velmi pracuje dobře a spousta lidí tam používá, tak včelaři mají včelu bakfaskou. Ta ze svého principu je nerojivá, takže snese určité omezené zacházení poněkud lépe než kraňka.
Takže tady bych chtěl říci, že vy, co máte kraňku, tak je čas od času potřeba se do toho plodiště mrknout. Ale není to nezbytné při každé návštěvě včelnice. Tak, jaké máme zdroje a jak šel vývoj? Možná vás překvapí, ale v podstatě se vrátíme až na přelom 19. a 20. století do období, kdy v této oblasti, tady u nás v Sudetech a na Svitavsku, začínali včelaři používat takzvané úly Gerstung. Dokonce víme, že tyto úly byly svého času Českým sněmem včelařským uznány jako český včelařský standard, dokud nepřišel monsignor Adamec a ten svislý plást Gerstungův neotočil na vodorovno a prohlásil to za nový český standard. Trošku to zjednodušuji. Takže začínal s tím už Ferdinand Gerstung. Je známo o něm, že je to první člověk, který označil včelstvo za organismus. Dokonce literatura uvádí, že kromě slova die Biene jako včela, zavedl slovo der Biene, čili jako ten včela, a tím měl na mysli ten organismus, to včelstvo. Velice tohleto pěkně popsal v knize, která se jmenuje Včela a váš chov v roce 1919. Dalším člověkem, který na něj navázal a s ním asi nějak i spolupracoval, je profesor Ludwig Armbruster, který v roce 1919 vydal knihu Věda o včelařství, což byl vědecký základ potom pro práci bratra Adama, který právě vyšlechtil včelu bakfaskou. Nicméně my všichni bratra Adama spojujeme právě jenom s tou bakfaskou včelou a on by měl být spojován i s několika dalšími knihami. Jedna, pokud to volně přeložím z němčiny, tak její název se je Můj způsob práce, doplňme si se včelami, která byla dalším základem pro posledního člověka, který pracoval v této oblasti toho optimalizovaného plodiště, a to byl Hans Baer. V podstatě je uznáván jako otec této zootechnické metody na optimalizaci plodiště a ve své činnosti vycházel z prací všech těch tří dříve zmíněných pánů. Napsal o tom knížku, která se jmenuje Imkern mit angepassten Brutraum. Ta knížka vyšla v Německu v nějakém s tím drobném nákladu, nicméně je poměrně, je už dneska rozebrána, ale na německém trhu je další kniha, kterou napsala skupina autorů. Oni teda sedí přesně obráceně, takže Marion Leffer sedí vpravo, potom je Hans Baer, René Schieback je po jeho pravé ruce a poslední je Tino Lorz. Tito tři lidé ve spolupráci s Hansem Baerem napsali knížku, kterou bychom mohli volně přiložit Příručka pro úspěšné včelařství, aneb od Camilla Pierre Dadanta k přizpůsobenému plodišti podle Hanse Baera. Pokud si dobře pamatuji a uvědomuji, tak Hans Baer se podílel na přípravě této knihy, ale bohužel před jejím vydáním zemřel. Takže byla vydána až po jeho smrti, možná proto má ten černý přebal, nevím, neptal jsem se autorů, ale tahle knížka je určitě zajímavá, stála by za to si ji přečíst. K dispozici dole je uvedeno Deutsche Biener Verlag, dá se objednat po internetu, 38 euro plus 2,50 euro na poštovné a balné. Co je cílem činnosti nebo vedení včelstva podle optimalizované metody? Je to v podstatě velká ucelená plocha. Oni se ty pojmy se budou bohužel tím mým dnešním povídáním tak trošku prolínat, možná více než zdrávo, protože některé věci se budou opakovat, ale je to prostě tím, že v dané souvislosti je třeba občas něco znovu připomenout nebo ještě jednou zmínit. Prostředky, kterými těch cílů dosahujeme,
je úprava plodiště tak, aby svojí velikostí odpovídalo výkonnosti matky, a to úměrně po celý rok. No a velikost plodiště, už jsem tam zmiňoval na začátku, to byly ty žluté axiomy. Pro podzim a zimu platí, že velikost plodiště je funkcí včelí hmoty, to znamená počtu včel. Pro jaro a léto platí, že je to funkce plodové hmoty, množství plodu. Když už jsme u těch funkcí, tak bychom ještě možná měli si tady říct několik takových drobných pojmů. Jeden z nich je počet plodových buněk, což je funkce schopnosti matky klást vajíčka. Víme, že matka přibližně snáší 2000 vajíček denně. Já vím, že spousta z vás má matku, která zvládne více, a řada z nás má matku, i která zvládne méně. Ale přidržme se toho čísla 2000, už proto, že se to dobře počítá. Když vezmeme takovou jednoduchou úvahu, že od položení vajíčka do vylíhnutí jelnice proběhne 21 dní, tak prostým vynásobením nám vychází 42 000 plodových buněk. Pokud bychom započítali ještě to, že řekněme, že ta buňka potřebuje jeden den na úklid, než se do ní dá položit vajíčko, tak v tom případě bychom počítali s 22 dny, ale zase vzhledem k tomu, že my tam budeme nějak zaokrouhlovat ty velikosti těch plástů, tak já se přidržím toho čísla 21. Počet plodových plástů, což je právě ta další funkce, vychází z počtu plodových buněk na plodovém plástu obou straně. Je to strašně zkomolené, když se to takhle řekne, ale v podstatě nám jde o to, kolik buněk na tom plástu s obou dvou stran máme. Další účel, k čemu vlastně nám slouží to zužování plodiště, zmenšování, je regulace teplotní rovnováhy uvnitř plodiště na tu přibližnou teplotu 35 stupňů, kterou potřebuje plod ke svému vývoji. Jestliže mám pracovat v prostoru, který je menší, uzavřený, tak se mi to reguluje lépe než v širokém volném prostoru, kde prostě vytápím tak trochu pánu bohu do oken a do těch volných míst, které mi neumožní zabránit úniku tepla. Med a pyl v plodišti je v minimálním množství, je to proto, že tam není místo. Tam prostě jsou jenom ty buňky s plodem a není tam mnoho místa na to, aby tam včely mohly ukládat sladinu, med nebo pyl. Matka nepotřebuje ke svému životu a ke kladení víc, než to, co jsme spočítali, těch 42 000 buněk plus minus. Protože to prostě nedokáže dát víc. A tím, že vlastně má tenhle ten omezený prostor, necourá se po větší ploše toho, větším objemu toho úlu, abych to v tomto případě řekl, tak v podstatě i ten mateří feromon se drží na menší ploše na tom plodišti, je silnější a lépe drží i soudržnost toho včelstva. Vždycky jsem si myslel, když jsem začínal s tím optimalizovaným plodištěm, že čím víc tu matku stáhnu, tak tím zvlášť ta naše kraňka se mi bude věštět více na stromy. Byl jsem překvapen, že tomu až tak moc není. No, pokud bychom si to mohli vysvětlit, můžeme zmínit, není tam pyl, není tam sladina v tom plodišti, je tam jenom plod a matka má pořád kam klást, protože to, co se dneska vylíhne, se zítra zaklade a ty včely to nestačí zaplnit. Na jaře včely z buněk, pokud tam je nějaký pyl přes zimu, tak ho vyhodí, protože jim je stejně k ničemu, většinou nebývá úplně už kvalitní, nebo bývá i chycen nějakou plísní. A včelstvo vlastně si takhle čistí prostor buď spotřebováváním zásob, spotřebováváním toho staršího pylu, anebo tím, že ho tedy vyhodí, tak se roztahuje to plodiště až v podstatě ke kraji plodových plástů. Když jsme zvyklí, nebo včely jsou zvyklé, že mají nad plodem věnec zásob,
tak díky tomu, že vlastně jsou vytlačeny ty plodové buňky až ke kraji toho plástu, tak tím věncem se vlastně stává ten první medník. Ano, že prostě ty včely tu zásobu prostě berou až z toho medníku nad mateří mřížkou. Tady zdůrazním, kdybych to pak náhodou někdy nezmínil, bez mateří mřížky tato metodika bohužel nefunguje. Nefunguje ani bez stavební zábrany na českých vysokých dnech. Němci, teď nechci říct, že tam je všechno lepší, jo, ale tím to nemyslím, ale Němci neznají české vysoké dno, ty mají nízká dna a prostě nemají problém s tím, že by tam museli dávat tu stavební zábranu. Nicméně, jak vidíte na tom snímku vedle, i stavební zábrana, nestavební zábrana, včely vám to tady prostě i pod ní dokážou postavit, když se rozhodnou, že něco postaví. Tak. Trošku včelařské matematiky. Doufám, že to bude vidět. Snažil jsem se tu tabulku udělat tak, aby byla přehledná a dobrá. Samozřejmě ta tabulka primárně vychází, to jsou ty šedivé oblasti pro německé míry, ale Landstrota jsem tedy odsunul až nakonec, protože ten se vyskytuje i u nás. A když se podíváme na tu tabulku, co nám říká, tak já se tam pokusím dojet myší, aby mi to zafungovalo, to ukazovátko. Tady je, ten první sloupeček nám udává šířku mezi stěny v centimetrech, druhý je výška, pak to máme spočítané plochu obou straně v centimetrech, potom tady máme, kolik je buněk na plástu, když počítáme šestiúhelník, a nebo pokud kolik je buněk na plástu, pokud tu buňku abstrahujeme a připočítáme ji jako kruh. Tam je to trošku menší. Zase tu máme výpočet, kolik plástů je teda s šestiúhelníkem potřeba na tu plochu, kterou máme obhospodařit, a nebo kolik je potřeba plástů s tím kruhem. No a předposlední sloupeček nám říká, na kolika plástech tedy pravděpodobně by ta matka měla fungovat v té dané rámkové míře. Samozřejmě si všimněte, že u 39-24 Adamcovy míry nám to vychází na 8 až 9 plástů, což je v podstatě jeden nástavek. Bohužel je to naležato, místo toho, aby to bylo na výšku. A protože jsem tady zmínil na začátku, že i v některých systémech to lze udělat, takže v tomhle případě musíte pracovat s tím včelstvem tak, že dáte ty dva nástavky nad sebe, uděláte dvakrát po čtyřech, nebo 5 a 4 nad sebou, pak následuje přepážka a pak následuje ten volný klidový prostor, on tam někde bude na těch dalších slajdech vidět. Prostě nemám to v jedné bedně, mám to ve dvou nad sebou, ale jako sloupec, takový paneláček uvnitř baráčku, uvnitř úlu. Tak, teď musím vidět zpátky. Tak, tohle to je to, co nám tam proskočilo na začátek omylem, tak za to se omlouvám. Pokud se bavíme o rámkové míře Miroslava Sedláčka, která se taky začíná rozšířovat a která je k této metodice téměř ideální, tak bych tady chtěl zmínit, že zkušenost říká, že zhruba 20% včelstev dokáže obsednout těch 6 plástů, nebo ta matka dokáže utáhnout 6 plástů. 60% včelstev je na 5 a ta zbylá včelstva jsou obvykle na 4, výjimka jsou i na 3, ale to už pak asi nemá cenu držet. Nicméně, asi se to nemá říkat veřejně, ale i na 3 plástech sedláčkový míry vám dokáže včelstvo přinést dostatek medu. Není to žádné malé množství, prostě to včelstvo funguje i na těch 3 plástech. Souvislosti už jsme zmínili. Tak. No a teď pojďme zkusit přejít od teorie k praxi, takže pokud by byl nějaký dotaz, protože teď se dostaneme k těm věcem, které budeme popisovat tak trošičku krok za krokem, tak bych možná zkusil k tomu úvodu něco zodpovědět. Máš tam něco, Milane? (laughs)
Kolik centimetrů je nízké dno? To je výborná otázka. Kolik centimetrů mají včely v dutině stromů pod koncem plástu nebo oští a dnem té dutiny? Běžná výška, která se používá v Evropě, co jsem měl možnost, tak je do 5 cm. 2,5 až 5 cm. Takže někde v tomto rozsahu je to opravdu nízké na 2, na 3 prsty. Víc místa tam není. Všechno? Ale díky za tu otázku. Takže pojďme na recept. Jak se teda včelaří optimalizovaným plodištěm? Vezmete si libovolné včelstvo na nějaké rámkové míře. Přidáte mu jednu nebo dvě přepážky, přikryjete to mřížkou, přihodíte jeden medník a necháte 14 dní prohřívat. Takhle to nefunguje. Recept nečekejte. Není recept na optimalizované plodiště. Je to věc, kterou musíte se zžít z principy, musíte zkusit podle těchto principů včelařit a pozorovat, jak vám to odpovídá. Já jsem tím, že jsem měl opravdu možnost se hodně od Mirka Sedláčka naučit, co se tohohle týká, tak jsem musel některé věci změnit, protože prostě těch jeho 220 metrů na jižní Moravě a mých 460 je trošku jinak. Některé věci jsou u nás pomalejší, některé věci jsou překvapivě zlomově rychlejší a musel jsem si najít nějakou vlastní cestu, ale o tom se trošku zmíním později. Takže budeme používat nějaké takovéto schéma úlu, prosím vás, je mi jasné, že takhle úl nikdy nevypadá. Protože když má plodiště tři nástavky se zásobami medem a mezi stěnami, tak na tom nebude krmítko a víko. Ale udělal jsem to proto, abychom si mohli nějakým způsobem popsat, s čím budeme pracovat, protože všechna ta schémátka, která uvidíte, budou v těchto barvách. Takže plodový plást je červená. Já tam zkusím zase přejet myší, jestli se mi to povede. Čili tohle to jsou plodové plásty. Tahle ta jasně žlutá jsou mezistěny, hnědá jsou souše, tahle ta lehce tmavší žlutá, což by mělo být teda jako originálně barva zlatá, tak jsou nějaké zásoby. Není řečeno, jestli to je med, nebo jestli to jsou glicidové zásoby, jsou to nějaké zásoby. Oranžová bude reprezentovat med, a zelená bude reprezentovat pilový plást. Víko, dno, krmítko jsou asi jasné, velikost česna je taky asi jasná a jediná věc, která tam je ještě tuhle chvíli navíc, to je tato fialová čárka, která bude většinou toho, co budeme povídat mezi plodištěm a prvním medníkem, je samozřejmě mateří mřížka. Doufám, že jsem na nic nezapomněl a zkusíme se tedy posunout k prvnímu slajdu, který nám bude ukazovat, jak to včelstvo na tom jednom vyšším nástavku vypadá. Prosím vás, aby nedocházelo k mýlce, není ta prezentace udělána na nějakou jednu konkrétní rámkovou míru. Je obecně řečeno, mám vyšší plodiště a nižší medníky. Vyšším plodištěm v tomhle případě považuji míru 27,5 a větší, takže se do toho vejdete s Dedantem 285, s Landstrothem 285. Jak jste mě viděli, Němci tam mají Zandra 37 na 232, Dedanta klasického, 42,27 by se vám tam vešla optimálová míra, vešlo by se vám tam slovenský Bčko a tak dále. Takže jak vypadá zimní období?
Po podzimním léčení, které jsme samozřejmě udělali v souladu se schválenou léčebnou metodikou, nastává určité klidové období, kdy si včely tak trochu oddychnou, přežijí novoroční mrazy, případně novoroční monzum a plískanice a přichází přelom ledna a února a nastává situace, kdy matka začíná klást. Plodové těleso není veliké jako dlaň na jednom, na dvou plástech, nebo ze dvou stran na jednom plástu, dokonce i třeba na jedné straně plástu. Takže jsem to tady naznačil. Takže máme tedy z kraje nějaké, v tuto chvíli už dvě souše, pak jsou tam čtyři zásobní, dva plodové plásty a opět dva zásobní a jenom taková malá poznámka, malé zúžené česno. Přichází nám předjaří, dostáváme se do období, které samozřejmě teď začíná být zajímavé z hlediska nadmořské výšky. V některých oblastech to budete dělat tuto kontrolu už někde kolem Valentína, 14. plus minus 14. února. Někde si počkáte na začátek března, někde si počkáte na polovinu března. V německé literatuře se velice často uvádí, když vám rozkvetou na začátku března vrby, je nejlepší čas nasadit medník. No, dneska máme začátek března, nemyslím si, že máme úplně chladný rok, byť ta zima letos nějakým ráz ukázala a u nás vrby nekvetou. Nevím, jestli někde v Polabí, ale u nás vrby nekvetou. Takže rozhodně ještě dneska, na začátku dubna, nemusíme nasazovat medníky. Pojďme k té první prohlídce. Čili obvykle, už jsem zmínil, se dělá někde v polovině února, lze ji nechat na začátek března. Plodiště se zužuje ideálně, když venkovní teplota se pohybuje kolem 5 až 10 stupňů, což když si promítnete poslední měsíc zpátky, tak bylo poprvé před zhruba 14 dny. Ono určité oteplení bylo už v únoru, ale tam to bylo vždycky jenom na jeden, na dva dny a zase to kleslo. Neříkám, že to je dogma, tato teplota. Vím, že někteří do těch včelstev chodí i při nižších teplotách, nicméně vycházím-li tedy z metodiky, která je popsaná a kterou nás v tom Německu na přednáškách i prakticky včelaři učili, přece oni tam mají trošku tepleji, takže oni si počkají na těch 5 až 10 stupňů. Zimní včely jsou v tomhle období, konec února, ještě poměrně mladé. Nejsou to včely před sklonkem svého života, to znamená, že zvládnou určité množství plodu a toho plodu není moc. A protože toho plodu není moc a vylíhne se, tak jim začne pomáhat a usnadní jim práci a tím jim trochu pomůže i prodloužit jejich věk. Včely tím zúžením získají už tady několikrát opakovanou tepelnou pohodu, menší režii. A teď se tedy pojďme podívat, co a jak při tom uděláme. Musíme vyjmout souše, vyhodíme nedostavěné mezistěny, pokud tam zůstaly, vyndáme pryč prázdné plásty, posuneme přepážku blíže k plodu a zásobní plást dáme za přepážku. Takže to bude vypadat zhruba asi takto. Tohle to nahoře je včelstvo, které bylo přes zimu a takhle vypadá včelstvo po našem zásahu. Dva plodové plásty z kraje, řekněme, že tedy ploduje na prostředku, dva plodové plásty zprava, mohlo by jich tady být i méně, mohlo by být i jenom jeden zprava. To černé je přepážka, jo, tu jsem tam, pardon, já potřebuju zpátky, tu jsem tam předtím nezmínil, to se omlouvám při té legendě, a dva plodové plásty za tu přepážku. Pokud včely potřebují, pokud by jim docházely zásoby uvnitř toho zúženého prostoru, tak si pro něj dokážou za tu přepážku dojít. Ona taková zima není, aby to nedokázali, ale obvykle tam není třeba chodit, začnou vám tam chodit až takových dnech, jako třeba bylo dneska, i když teda u nás byla teplota těsně nad nulou přes den, kolem 3-4 stupňů se to pohybovalo,
na sluníčku, ve stínu to bylo kolem nuly, tak přesto včely běhaly po celém úle, jak divé. Tady bych zmínil jenom jednu věc, takovou důležitou. Pouze velmi slabá včelstva, která ne úplně dobře vyzimovala, nebo včelstva nějaké slabší oddělky, pozdní oddělky, nebo včelstva, která přišla o nějaké větší množství včel v zimě i třeba vlivem nějakého hlodavce nebo podobně, se zužijí na dva plásty. Jinak minimálně na 3 až 4. Nelze, ale on to tam někde ještě bude, nelze ty včely stáhnout na jeden plást, protože těch včel je obvykle v tom úle více, než by se jich na ten jeden plást vešlo. Zůstaly by vám viset vně té zateplovací přepážky a poté by vlastně nesplňovali ten účel, že by vám měli topit nebo užívat si té pohody vnitřního prostoru. Proto na dva plásty. Už bylo zmíněno, všechno ostatní přijde za přepážku. Některá metodika v Německu říká, dejte pilovou desku za přepážku a za ní teprve dejte zásobní. Některá naopak říká, dejte prvně zásobní a pak pilovou, podle toho, jak teplé oblasti toho Německa včelaří. Tady je zrovna ta věta o tom, co jsem říkal, že za květu vrby, což je začátek března, rozhodně v letošním roce to u nás neplatí. Odstraňte všechny prázdné plásty za přepážkou a v případě potřeby přidejte medový plást nebo přikrmte. Tady už to směřuje k tomu, že se chystá nasadit medník, ale do té doby, dokud tam nemáte medník, musíte mít zásoby. Mně se v praxi osvědčilo, že v té době, kdy to včelstvo zúžím, já ho zužuji tedy obvykle na 4 až 5 plástů v míry 39-27,5, nebo na 3-4 plásty sedláčkové míry, tak v takovém případě dávám nahoru balíček kvasnicového těsta. Dobrý, běží to. Dávám balíček kvasnicového těsta a pokud ty včely mají málo zásob, tak přidáváme nějaké těsto, ať už je to teda Apifonda, nebo teď nově Apihappy. Osvědčilo se nám, nebo těsto, které si prostě sami namícháme. Neosvědčilo se mi v takovém případě jakékoliv přikrmování roztokem a cukr na sucho jsem neskoušel. Tak, já musím, jo, křížem. V časném jaru se to plodiště potom později stáhne už jenom na to, co obsedají včely. To znamená, měli jsme ho, řekněme, na těch, jak je tady naznačeno, na 6 plástech, ale zjistili jsme, že včely běhá jenom na těch krajních 4, tak seberu jeden plást od stěny, posunu ty plodové plásty směrem ke stěně, k tomu plástu, nechám jeden plást z druhé strany, dám přepážku, a zbytek plástů se zásobami zase vrátím za tu přepážku. Čím menší prostor, tím lepší tepelné poměry. Když to takhle uděláte někdy v polovině února, řekněme na ty 4 až 5 plástů, podle toho, jakou rámkovou míru, tak můžete v podstatě si být téměř jistí, že za 4 až 6 týdnů ta plodová plocha bude zakladená. Neříkám, že se do toho člověk nemusí podívat, samozřejmě, když to jdete zkontrolovat po nějakých 14 dnech, 3 týdnech, jestli jak to těsto berou, případně jestli ho nepotřebují přidat, tak je dobré mrknout dolů, jestli se to rozkladlo nebo ne. Já jsem možná, vy víte, že ta dnešní přednáška byla odložená z důvodu toho, že jsem seděl v karanténě zavřený, takže jsem se dneska po 3 týdnech dostal do včel a byl jsem mile překvapen, jak právě tohleto pravidlo
mi teď neuvěřitelně pomohlo, protože tak, jak jsem to nastavil, tak dneska jsme většinou přidávali jeden plást a všechno ostatní jsme nechávali tak, jak je, protože ty včely se dostaly na těch zhruba 65% zakladené plochy toho objemu, co tam je, to, co vyžerou, zakladou, ale postupují postupně. Já tady v té dnešní přednášce nemám graf, který je zajímavý výpočet, jaký je podíl mezi kvalitou matky, časem, položením vajíček a tak dále, ale ta křivka toho nárůstu je v závislosti na teplotě poměrně zvolná. Tady ještě bych k tomu měl dát jednu poznámku, všimněte si toho posledního řádku té poznámky pozor na časnou snůšku. Když by se stalo, že ta vrba zakvete víc, jako se třeba stalo loni, bohužel to tak pak ale zmrzlo, nebo po té vrbě u nás loni přišly nádherně javory, ale taky potom zmrzly, tak tato časná snůška nesmí přijít do takto zúženého prožiště, jako je na obrázku. Pokud se ta snůška objeví, musíte tam okamžitě hodit medník, protože jinak bude zle. Nebudou to mít kam dát a budou se na vás koukat z větví. Řekněme, že přichází jaro, dostáváme se do nějaké poloviny března, případně toho prvního jarního dne, když je toto jaro, tak se musíme podívat, jak to s těmi plásty vypadá, jak jsou zakladené. Pokud to, co jste si vybrali a zabezpečili tou přepážkou, stáhli tou přepážkou, je zakladené zhruba z 80%, tak je čas přidat další plást. Pokud tam těch 80% není, tak nespěchejte, nechte včely v klidu, ať si doberou to, co tam je, matka si udělá pořádek, nechá si to vyčistit ty buňky, doklade vám je. Pokud ale je nedostatek zásob za přepážkou, v tomhle případě, tak je potřeba ty zásoby opět dodávat, případně tam dát další zásobní plást. Do plodiště, pokud už bychom ho rozšiřovali, neboť jsme překročili těch 80% zakladení, tak nedávejte souš, ale vždycky dejte plást se zásobami. Včely si to vyberou, matka si to zaklade. Když tam dáte souš a bude slušný den, tak včely vyletí ven a tu souš vám začnou okamžitě zanášet. Viděli jsme to dneska v těch včelách taky, že se tam prostě objevují krásné plodové plochy, ale to tam zrovna v tuhle chvíli úplně nechceme. Už jsem zmínil 4 až 6 plástů podle rámkové míry a když se na to podíváte, a brali bychom teoreticky dadant, tak ten potřebuje 5 plástů, protože 42 000 buněk odpovídá nějakým 4,5 plástům. Zase ty plásty nejsou úplně 100% zakladené, vždycky tam nějaká sladina, nějaká zásoba, nějaký pil, něco nevyužitého zůstane, ale ty věnce jdou opravdu velmi, velmi hodně ke krajům. Tak. Posunuli jsme se v čase a i to včelstvo se posunulo, to, co jsem před chvíličkou povídal, tak je trošku znázorněno tady na tom snímku. Přibyly nám plodové plásty a dospěli jsme k závěru, že to včelstvo nemá dostatek tepla. Můžete jim přidat druhou přepážku. Ti, co včelaří v tenkostěných, nezateplených úlech, tak ti to naopak dělají už od začátku, že teda vezmou stěna, zásobní plást, přepážka, nemusí být nutně zateplená, ale přepážka, pak mají nějaký zásobní plást, plot, zásobní plást, opět přepážka a za tu přepážku pokračují další plásty se zásobami. Když jsme dělali nějaký takovýto zásah, tak tady upozorním na první takovou zvláštnost, která se objeví, a to, že někteří včelaři v tuto chvíli, když to takhle stáhnou na ten plot, opravdu už jenom na plot, už ne na včely, ale jenom na zaplodované plásty,
tak z jedné strany té přepážky dávají zásobu a z druhé strany té přepážky někteří dávají mezistěnu, za ní teprve pilový plást a za ní další zásobní plást. Říkají, že v podstatě, když ty včely už se mi vylíhly, 21 dní se vylíhla, už mi běží druhé kolo, včelka už tam běhá dalších 12 dní, už má tendenci stavět a když je trošku příznivé počasí, tak ona si ten plást najde a začne ho tam pomalinku vytahovat. Já tu zkušenost nemám, mně se to tedy u nás v těch podmínkách kolem těch 460 metrů takhle nedaří, takže já tam tu mezistěnu nedávám, ale uvádím to tady jako jednu z variant, kterou kolegové v Německu používají. Ten zelený plást s tím pilem, to je to, co jsem tady před chvilkou zmínil, že jsem na tom našich plástech dneska našel pilová kola, tak ten lze takhle vytáhnout ven, ale musíte si dát pozor na to, aby na tom plástu nebyl plot, nebylo zakladeno, protože v tom okamžiku vytáhnete část včel ven, oni ten plot neopustí. Pak prostě nezbývá nic jiného, než tam ten plodový plást ponechat. Je bohužel brzo, takže zatím ho nelze využít. Nicméně později, až se dostaneme k nějakému dalšímu kolu, tak tyhle částečně zakladené plásty můžeme využít pro časné oddělky. Protože by nám té metodice škodily, ale tom časném oddělku nám tolik nevadí. V případě, že máte nějaké pochybnosti o tom, jestli to plodiště je dostatečně velké, nebo jestli ty včely budou mít dostatek místa, tak v tom období kolem poloviny března, začátku dubna, pokud tedy už kvetou alespoň ty vrby, ano, nebo pokud už se blíží květ třešní, tak je dobré tam přidat nástavek s medníkem. Tedy medníkový nástavek a pod ten medník nezapomeňte dát mřížku. Tady možná trošku předběhnu, ono to tam v těch slajdech bude, ale když už jsem o tom medníku začal hovořit, tak je potřeba, když tam ten medník dáte, ještě ponechat dole zásobní plásty. A až se objeví první sladina v medníku, a to v množství alespoň tak ty 3-4 kilogramy, tak pak teprve je čas odebrat zásobní plásty z plodiště. Je to proto, aby vám to nezačali přenášet nahoru, a je to proto, abyste si nekontaminovali med, a taky je to proto, že ono je to nebude táhat za tu přepážku, ty včely se budou víc držet vevnitř a radši půjdou do toho medníku, než aby šli do té klidové zóny. To je tady ta šedá oblast, teď je ještě malá, ale postupně bude i větší. Tak, posuneme se dál. Čili máme ten náš uspůsobený nástavek se včelami, plodiště a dostáváme se k dalšímu kroku. Jsme někde na pomezí konce března, začátka dubna, letos je to trošku posunuté později, ale jsme plus minus tedy tak asi touto dobou, jako máme přednášku. V letech, kdy je teplej, anebo možná v těch teplejších oblastech u nás to bývá o těch 14 dní později. Tady vidíte, že jsme z toho původního včelstva, které jsme zúžili touhle přepážkou na dva plodové, dva zásobní, to včelstvo se nám nějak rozjelo, vypadá dneska dole takto, má 4 plodové, 1 zásobní na kraji, to ještě nevybrali, tak my jim tam teď v tuto chvíli přidáme trubčí plást, to je to modré, kuš, zpátky, to je to modré, nahoru dáme medník, nejlépe souše, pod něj dáme samozřejmě mateří mřížku a zase někteří včelaři v zahraničí používají to, že přidají jednu mezistěnu a nechají tam ještě jeden zásobní plást. Když se posuneme dál, tak tady je krásná věta, ta první,
Kdy určit správný čas pro nasazení medníků? Není na to jednoznačná odpověď. Nemělo by to být příliš brzo, ale hlavně ne pozdě. Ta druhá věta je taková šalamounská, to je taková ta odpověď, aby sovek nažral a koza zůstala celá. Medník se nasazuje tehdy, kdy přínos sladiny překročí spotřebu. No, jste v tom úle denně samozřejmě, že jo? Takže všechno víme, co se tam děje, máme ho na váze, takže zjišťujeme, že to přece jenom možná něco přináší, tak v tom okamžiku ano, bych měl nasadit medník. Pokud tu váhu nemám, musím to nějakým způsobem rozpoznat, odhadnout a tady se musíme řídit opět kvetoucími rostlinami podle fenologického průběhu jara a zase jsme u těch vrb, třešní, případně dalších kvetoucích stromů. Ale v okamžiku, kdy kvetou třešně, byste tam ty medníky už opravdu, ten medník už by tam měl být. Koukneme se na další. Tady je taková, tady ještě taková varianta, jak by to asi mohlo vypadat, protože někteří chovatelé v Německu udělají v tomto okamžiku velice zajímavou věc, a to je tady tenhle ten snímek vpravo, kdy k těm čtyřem plástům dají tři mezistěny. Přepážku, předpokládá se, že už teda nějaká snůžka je, vidíte, že už jsou otevřená česna, a dají medník. Někteří to udělají tak, že vytáhnou pilový plást, dají ho za přepážku, tady dají trubčí, tady dají poslední zásobní a někteří to udělají dokonce tak, že v podstatě tady dají dovnitř mezi stěnu a trubčí až za přepážku. Ta metodika se tady neshoduje, ti včelaři to dělají různě, každý si na to našel nějakou cestu, každý říká, že ta jeho cesta je nejlepší a nebo mu minimálně nejlépe vyhovuje. Čili není to dogma, je to varianta, kterou si můžete použít. Když bych nad tím takhle popřemýšlel, tak ta první část pravděpodobně někde v oblastech, kde jsou větší snůžky, kde si to můžete dovolit. Tahle ta druhá část někde výš, kde teda ty snůžky takové nejsou, nicméně třeba už se rozdělí javory a to je takové to období, kdy včely nasazují k trubčině. No a to poslední je varianta, kterou teda používám já, kdy tam buď tam zásobní plást přidám, ale v mém případě ten trubčí plást dávám sem dovnitř před tu přepážku, čili by se to blížilo téhleté druhé variantě. Pilem většinou nemám problém, tak ho tam nemusím řešit, protože se mi osvědčilo, že je lepší mít ten pilový plást vevnitř, než ho mít za přepážkou. Oni vám pak za tou přepážkou začnou stavět divočinu. Neříkám, že ji tam nestaví. Nikdy. Staví ji tam. Staví ji tam, když tam máte ten trubčí plást. Ale už to není tak akutní. Tak. Posuňme se dále. Tady je ta věta o tom začátku snůžky v době třešní, kterou jsem zmínil, čili v tom okamžiku, kdy už máme teda nasazený medník a začnou kvést třešně, tak by měly zmizet tyhle ty poslední zásobní plásty z plodiště. A mělo by to už zůstat nějakým takovýmto způsobem. Plod, mezistěna, trubčí plást nebo stavební rámek. Tady už máme první sladinu a med a samozřejmě tady jsou souše. Zase je tu ta věta, která zmiňuje, všechny včely, které se mi tady líhnou, nemají místo, tak musí do medníku. Začnou obsazovat ten medník. To včasné nasazení medníku tady má ještě jeden takový zajímavý přínos. Tím, že to je prostor, který má... Počkáme, až přijede. Tím, že to je prostor, který má to včelstvo k dispozici, tak a nemá kam jinam utéct, tak ty včely i do toho dříve nasazeného medníku vejdou, oni si ho včas vyčistí, oni si ho ovoní, oni ho vezmou za svůj a když přijde ta snůžka, tak se do toho prostě opřou. Už tam není, tam je všechno připravený, buňky jsou vyčištěný, jdeme to tam lejt.
Tady je zase jedna taková šalamounská věta z těch německých pouček. Jeden týden před předpokládanou snůškou, což tedy v Německu je považováno květ ovocných stromů, a po posledním rozšíření plodiště o zásobní plásty se... Týden medník se musí nasadit týden před tou snůškou. A v tu chvíli se všechny zásobní plásty dají pryč a medník se otočí o 180 stupňů. Ne odtočí, ale otočí. Je to dáno tady tím obrázkem. Přišli jsme takhle před tou snůškou, pokud jsme tam ten medník měli už čas. Tady si ty včely něco udělali, jestli tam něco nanosili, nebo jestli to jenom vyčistili, to už je jedno. Oni samozřejmě jdou nahoru na to plodové těleso a tady především pracují. No ale my potřebujeme, aby dočistili i ten zbytek. Tak proto ten medník vezmu, otočím ho dokola, tím pádem se mi med a to vyčištěné dostane sem, ty souše se mi dostanou sem, včely mi to dočistí a při okamžiku snůšky mi to tam začnou všechno hezky ukládat. V okamžiku, kdy včely začnou ukládat med do medníku, tak v podstatě většinou zmizí poslední zásobní věnce na těch plodištních plástech, protože med je nad plodem, sice to je trošku dál, ale je tam nějaká taková ta síťka, přes kterou musíme prolejzat, ale dá se k tomu dostat. A matka tím pádem může doklást až ke kraji. Když byste si nebyli jistí, jestli přidat nebo nepřidat ještě jeden plást, to je taková ta dolečkovská otázka, vzíti si či nevzíti ještě jeden doleček, tak je lépe, když tam je o plást méně, než když tam je o plást více. Ale zase se toho nemusíte v tomto okamžiku těch první snůšky ještě bát, protože vy to zjistíte z toho, co se v tom plodišti bude dít, až tam budete přivášet další medník, tak tam mrknete a zjistíte, aha, tady opravdu mám sladinu, tak ten plást musí pryč. Tak. Tady nám zase máme nějaký axiom, tak se k němu postupně dostaneme. Všechny úpravy v plodišti, to znamená i to odstranění toho posledního zásobního plástu, pokud už tedy si včely zvykly na ten svůj medník, by mělo proběhnout předtím, než doběhne snůška, než proběhne ta první snůška, aby ta snůška v podstatě ušla do něčeho, co je opravdu naše. Zase je tu větička o tom, jak by se mělo s tím medníkem nakládat, kdyby se měl udělat. A v podstatě tady je krásná věta v té druhé půlce, která nám v podstatě říká, nebo navazuje na to, co jsem řekl před chviličkou, že když nasadíte ten medník včas a včely si ho projdou a vyčistí, tak v okamžiku, kdy přijde ta snůška, tak už se tímhletím nezdržují, už to tam prostě nosí. Není tam žádná pauza, která by tam byla. Další věc je, že nemusí se starat, a teď to slovíčko zbytečným je v úvozovkách, zdůrazňuji opravdu zbytečným chovem plodu, protože do medníku nemohli, nic tam nezanesli, matka tam nezakladla a oni to tam v podstatě můžou bez problémů pustit. V takovémto okamžiku mám-li včelu bakfaskou, tak mohu říci, že už nemusím do konce snůšky do toho plodiště sáhnout, pokud nepůjdu dělat nějaký oddělek nebo nějaký takovýto zásah. Mám tam tedy 5 až 6 plodových plástů podle velikosti rámkové míry, mám tam jeden trubčí plást, mám tam přepážku, klidovou zónu a nahoře mám medníky. Zase ještě se vracíme k tomu nasazení toho medníku, že v závislosti na počasí to lze provádět obvykle do poloviny dubna. Ono to je těžké říci, když vezmeme třeba loňský rok, tak 21. března, což je první jarní den, u nás bylo 18 stupňů pod nulou.
Ale 14. dubna, to jsou 3 týdny, kvetla řepka. Takže kdo nenasadil ty medníky v podstatě v tom období na přelomu března a dubna, aby se to ty včely vyčistili, tak vlastně přišel u začátek té řepkové smůžky. Je pravda, že ty javory v tu chvíli po tom mrazu znovu ještě nasadili, ale už to nebylo tak pěkné jako před tím mrazem. Důležité je sledovat tu snůžku, tak jak to třeba bylo loni u těch javorů a trošku i u těch vrb, protože někdy začíná ta snůžka už na konci března právě těmi vrbami a pak je potřeba tam ten medník mít. Tak, posouváme se o kousek dál. Máme tu takové pravidlo 70%, které nám v podstatě říká, kdybychom asi tak měli pracovat s těmi včelami, někde je to 70, někde to je 80, se to zmiňuje podle toho, jak která literatura, čili jestliže máme obsazeno 70% plodových plástů, tak by, a jsou včely omezený aspoň na 3 plodové plásty, tak je potřeba nasadit medník. Nedávat jim čtvrtý plást, ale je potřeba jim dát medník. Je to slabší včelstvo, ale čtvrtým plástem byste ho přitlumili, když to tím, že ho necháte běžet nahoru do medníku, tak těch 30% toho plástu ještě dokáže využít, protože si tam to místo prostě udělá pro tu matku, ale čtvrtý plást by nezvládalo. Když nasadíte medník pozdě, což se projevuje především u kraňky, tak včely do něj už nechtějí chodit. My víme, že kraňka má problém chodit přes zásoby, čili mám-li na plástu nahoře věnec a je-li ten věnec větší než 5 cm, tak vám přes něj kraňka nepůjde, nebude chtít. Na rozdíl od bakfasky, které to absolutně nevadí. A tam, až pak budeme přidávat ty další medníky, tak tam právě uvidíme ten obrovský rozdíl mezi kraňkou a bakfaskou, kdy já vždycky nevěřícně koukám na ty Němce, jak přijdou na tu včelnici, říkají, jo, je potřeba dát medník, sundaj víko, hoděj medník, hoděj mezi stěny, nahoru. No jo, no, ta bakfaska to zanese, to není problém. Tohle, když uděláte kraňce, máte ji na stromě. Ta tam prostě nahoru nepůjde. Tak, co se děje dál v rámci toho optimalizovaného plodiště v průběhu roku od dubna? Snůžky na přelomu března, dubna, až řekněme do té druhé poloviny dubna, jsou poměrně nejisté. Takže to, co si třeba přinesli z té vrby, a vy jste byli nadšení, jak máte napůl plný medník, tak tam taky za týden nemusí být. Takže je potřeba sledovat, co se děje v přírodě. Prostě jestliže po týdnu hezkému počasí bude týden zima a ty včely nevyletí a nejsou tam už ty zásobní plásty, tak hrozí, že vám ty včely zahynou hlady. Čili tohle si je potřeba hlídat a je velmi dobré na to dávat pozor. Už jsem tady zmínil, že plodiště se nerozšířuje po tom, co se nasadí medník a pokud by se některý plást naplnil pylem, tak ho je potřeba vyjmout a dát pryč, protože by vám tam tu část včelstva zachladil a máme pyl v plodišti, máme tam určitě nějakou sladinu, jdeme ven. Když se vám stane, a to je to, co jsem tady naznačoval před několika okamžiky, že zjistíte, že ta matka prostě nedokáže zaklást ten poslední plást, který jste jí dali, tak nevadí, prostě ho vezmete, určitě to nebude jedna matka, určitě to bude v několika včelstvech, vezmete ty plásty i se včelami, dobré bez matky teda, a uděláte z toho oddělek, nalarvujete si, ten oddělek vám vytáhne tu matičku, pomůže si a krásně si odchováte vlastní matičku a máte oddělek z toho, co nemělo užitek pro to vaše včelstvo,
ale má užitek dále pro vás. Posouváme se v čase kousíček dál, nasazujeme druhý medník a teď tady se to hodně liší podle včelař od včelaře, tak jak to tam dělají, podle v teplejších oblastech dávají druhé medníky mezi stěny, v chladnějších oblastech dávají druhé medníky souše. Nicméně mají jedno pravidlo, a to, že se zásadně nic nezebruje. Buď je to plno, anebo tam není nic. Tady k tomu pravidlu já budu mít jednu připomínku, já to tam pak ukážu. Mně se osvědčilo, když už tam teda musím dát ty mezistěny, a já o tom budu mluvit, až to tam bude, to bude lepší. Vracím se ještě jednou k pravidlu těch 70%. Jestliže je medník obsednut ze 70%, je čas na to přidat další. Je-li medník plný ze 2/3, opravdu plný zásob, je čas na to přidat další, bez ohledu na to, kolik je tam včel. Okamžiku, kdy přidáváte druhý nástavek medníkový, tak je poslední možnost, kdy sebrat případné zbylé zásobní plásty, pokud jste to dosud neudělali. Je to zájmu čistoty vašeho medu. Zásobní plásty, co s nimi? Na vodělky je ještě skoro brzo, nebo jich není tolik ještě, takže někam do chladu, aby vám je nesežral zavíječ. Tady, když se vrátím k tomu, co je na tom obrázku, přišli jsme v nějaké takovéto pozici, včely nám donosily med i do té pravé strany, tady mohli něco odebrat, mohli, protože to nemají nad plodištěm, to někdy udělají. No a jestliže jsem takhle na těch 2/3 medu, můžu přidat další nástavek. V tom prvním kole ho můžete dát nahoru, nicméně si hnedka ukážeme další varianty, kdy je lepší, a já tedy dělám ještě to, že ten spodní otočím v tom okamžiku, aby opět byla díra tady nahoře nad plodištěm a tím pádem je díra až nahoru ke stropu a oni snáze vstoupí do toho horního nástavku. Tak, teď se pojďme kouknout na další. Tady jsou další metodiky, ano, už jsem to naznačil, jak se to dělá, takže u bakfaské včely, to je ten další snímek, který mám tady dole, u bakfaské včely to můžete dávat vždycky nahoru, je to výhodné, protože to pomáhá lepší regulaci z vlhkosti, když přinesou tu sladinu nahoru, lépe ji od zhora odvětrávají, už ta sladina neprochází přes zrající nebo zralý med, takže to má výhodu. Můžete tam dát nejenom souše, ale můžete tam dát i mezistěny. Pokud však mám kraňku, tak tady je to složitější. Tady v podstatě je ta první varianta, že můžu přidat ten medník nahoru, ale je lepší rozhodně v tom druhém kole, pokud to neuděláte už v tom prvním, podstavovat dolů. Buď soušemi, když nemám souše, tak mezistěny. Tato mezistěna tady navíc může přijít do plodiště, někteří včelaři to dělají, já to nedělám. Někteří včelaři to dělají, říkají, že s tím mají dobré zkušenosti, že jim tam vystaví tu mezistěnu, že ji zakladou a místo toho si tady seberou potom plod, který dají do oddělku. K těm oddělkům se dostaneme, takže tam to komentuji. Já dělám tuto věc, která je tady. Když musím dát mezistěny pod medníky, tak to udělám tak, že sem dám jeden plást ze zhora s medem a jeden plást, na kterém je něco. Není potřeba, aby toho tam bylo moc, něco. A všechno ostatní nechám mezistěny. To se mi osvědčilo, protože oni přes ten medový můstek dojdou nahoru
a oni vědí, aha, tady je med a těch do těch stran mi něco chybí, takže se to mám pocit, že ta včelstva mi to lépe zanesou. Možná to je jenom pocit. Je pravda, že když se ještě jednou koukneme tady na ten obrázek, tak když to by to vypadalo takhle, to znamená, tady mám skoro plno, tady mám napůl plno nahoře, tak to napůl plno nahoře zůstane. Tam už nic nepřibude. Bude to přibývat tady, možná ještě doplní tuhle tu část, protože to je tak trošku šikmo a už je to ten trichtýř je přece jenom přirozenější, ale tady nahoře to nedoplní. Takže v tom případě je někdy dobré se nad těmi nástavky, když se tam vracíte, zamyslet a když už jim tom děláme ten zmatek, že jsme jim to zpřeházeli, tak prostě neváhejte a ten plný prostě dejte nahoru, ten méně plný dejte pod něj a ten nejprázdnější dolů. Máte větší šanci, že vám tohle tu část, která tady je, ty včely doplní. Teď se dostáváme k otázce, která je taková jako velice, velice diskutabilní, což je předcházení rojení. Zase, když to rozdělíme na ty dvě otázky, jestli mám bakfaskou včelu nebo včelu kraňskou, u té bakfaské včely se toho rojení až tak bát nemusím, ta v podstatě skutečně přejde ty dva medníky a donese ten med až nahoru k tomu stropu, do mezistěn a postaví to. To období rojení je v podstatě nějakých 6 týdnů od konce dubna do konce května, začátku června, kdy je teda potřeba ty včely trošičku sledovat. Pokud je včelstvo bez trubců, výborná značka, nebudou se rojit. No, přece jen ty chlapi na něco jsou, že jo. Vzhledem k tomu, že ale máte 5 plodišních plástů a ty včely nemají kde zakládat trubčinu, pokud tam není ten stavební rámek, tak vám začnou stavět divočinu za přepážkou, nebo vám ji začnou stavět i pod stavební zábranou v podmetu. S tím se nic moc dělat nedá, s tou v tom podmetu tam v podstatě jenom hrábnout motičkou, jak já říkám, a prostě to vyhrabat ven, vyklepat včely předčesno a trubčinu hodit slepicím, tam jsme jinou lepší metodiku nenašli. To, co je trubčina divočina postavená vedle přepážky, v takovém případě je to využitelné, že se to dá vytavit, tam to přece jenom tolik nerozbouráte, nebývá v tom tolik sladiny, nicméně já jim tam to první kolo jim tam teda v tom případě nechám, ale druhý kolo jim nedovolím. Tak, další máme. U kraňky si můžeme pomoci ještě tím, že jim tam dáme mezistěny, to znamená nástavek mezistěn medníkových, no a nebo, že prostě pustíme tomu plodišti žilou, sebereme tam jeden plodový plást, nahradíme ho mezistěnou, oni ji vystaví, matka ji obvykle velice rychle zaklade, protože stejně ten prostor nemá a potřebuje ho a vrhne se na něj a udělá to. Tak, tím jsme se dostali do takového toho období, kdy teda jsme překonali první medové snužky, máme za sebou možná i nějakou tu první jarní větší snužku a dostáváme se k prvnímu vytáčení. Je to úplně stejné jako u normálních běžného včelaření. V mém případě pod medové medníky strčím nástavek souší a výklus, to je to silnější modré. Musím na druhou stranu, to je tohleto, tam na výklus. A nechám ty včely vyběhnout do toho spodního nástavku. Samozřejmě je dobré je v tom nenechat dlouho, když je stáhnete z těch 1 plus 3 do 1 plus 1, tak se jim to moc líbit nebude. Nicméně jeden den, dva to přežijí a potom, když jim tam dáte zpátky ty vytočené nástavky, ty vytočené souše, tak máte velmi vysokou pravděpodobnost, že je-li nějaká snůžka, tak vám to krásně opět donesou. Když ty včely v daném okamžiku nemají kde být, protože slezly z těch dvou horních nástavků, v tom prvním medníkovém toho prostoru moc není, tak se vám začnou soustřeďovat
tady v té šedé zóně, v té klidové oblasti, tady se vyvěšují, tady si odpočívají. A je zajímavé, že jsem si třeba několikrát povšimnul, že sladina neteče úplně takhle jako česno plot nahoru. Sladina teče tudyma. Tady je volnější cesta. Jo, sice to je nějaká překážka zase, ale tady je volnější cesta. Neříkám, že to dělají všechna včelstva, neříkám, že ta sladina jde jenom tudy, ale všimnul jsem si, že tam je v některých dnech velmi, velmi zajímavý provoz a není to o tom, že by se tam vyvěšovali a přemýšleli, co budou dělat v následujících hodinách. Když už byste potřebovali to stáhnout do toho jednoho nástavku, tak je tu ještě varianta, že si v podstatě pomůžete smetencem. Tenhle nástavek, který jsme sem dali s těmi soušemi, v podstatě můžete poté, co sundáte výklus, odvést na jiné stanoviště a máte smet... A teď teda, aby mě paní inženýrka Novotná z nástavek nechytala za slovo. Smetenec je bez souší, bezmezistěn, ale mám oddělek typu nástavek, který odnesu, položím na dno, pokud je to ve vzdálenější oblasti, nemusím tak moc řešit, že mi někam odletí, pokud to není ve vzdálenější oblasti, tak prostě zavřu do sklepa na dva dny a pak je vrátím zpátky. Samozřejmě je dobré, když se k tomuto chystáte, mít připravenou matku a dělat to v okamžiku, kdy ty matky mám a rovnou tam přidávat matky. Když vytáčím med, na tom předchozím obrázku to nebylo vidět a nebylo to tam úmyslně, protože jsem si to nechal sem. Když vytáčíte med, tak vzhledem k tomu, že včely nemají v plodišti vůbec žádné zásoby, musíte jim v tom prvním medovém nástavku, v tom prvním medníku, nechat 8 až 10 kg. Zase literatura nám uvádí, že tohleto množství kráňka potřebuje proto, aby mohla v pohodě klást. Pokud má méně než těch 8 kg, matka nebo včely omezují matku v kladení a dostáváte se tam, kde nechcete. Vytočené medníky vrátíme zpátky, už jsme o tom hovořili. Zas tady máme, že teda můžeme udělat nějaký ten smetenec a podobně. Ono to s tím pořád tak trošku souvisí. Pokud bychom měli bakfasku, tak tu máme takové krásné tvrzení, které budu za chvilku na dalším slajdu konfrontovat s tvrzením, které se týká kraňky. Takže včela bakfaska odebráním plodu v dubnu nebo v květnu dojde nárůstu včel až v polovině června. Vy jim seberete včely, seberete jim 14-denní, 3-týdenní dávku včel, které by se tam vyrojily. Důležité je, proč to říkám, včela bakfaska má pomalejší jarní rozvoj než kraňka. Kraňka jde po té křivce strměji nahoru, bakfaska jde volněji, ale bakfaska má vrchol v tom červenci, kdežto ta kraňka v té době už je pod ní. Takže vy, když seberete bakfasce včely tady, tak se na ten vrchol dostane až tady. Kdežto, když je seberete kraňce, to bude ten další slide, tak takhle spadne dolů a tím, že jede, tak se na ten červenec dostane znova na stejnou úroveň. Takže pokud mám včelu bakfaskou, tak oddělky dělat v dubnu a v květnu je ztráta produkce medové. Ten nevylíhnutý plod vám bude chybět. Přejdu na kraňku, kde tam... Jsem cvaknul dva obrázky, ne? Aha, ono to pokračuje. Kdy teda ten oddělek, když už udělám v té pozdější oblasti, tak v podstatě ty dva, tři plné plásty, do nástavku, pozbírám to většinou od dvou včelstev, přidám k tomu matku, standardní postup oddělku a musím je krmit. Bender
Jürgen Binder tohleto popisuje jako tvorba oddělku nástavkem lomeno smetencem. Buď ty štěly můžu opravdu vymést těch medníků, pak mám ten smetenec, anebo teda je seberu celý ten nástavek a mám to jako nástavek. Medníky jsou odvezeny na jiný stanoviště, známá věc, tady asi není třeba zdůrazňovat. Možná bych jenom připomněl jednu věc, matku určitě ve vyjídací klíčce. Matečník je škoda dávat, ztrácíte 14 dní. Produkce v rozvoje toho včelstva, toho oddělku, takže je lepší v tomto případě přidávat rozkladenou matku. Dokonce vám literatura řekne, a včelaři, kteří chovají bakfasku, vám řeknou, že do oddělků se dává matka, která minimálně 5 týdnů klade. Prostě ta už musí být rozjetá. Ne matka, která se oplodnila, nakladla mi jeden plást a já jsem ji prohlásil za dobrou. Ne, ta matka by měla 5 týdnů klást, čili už má něco za sebou. Tak, to byla bakfaska. Teď se koukneme, tady se něco nepovedlo, hrubě. Tak, jo, ono nám to přeskočilo, bakfaska. Tady se něco promítlo jinak. Tak, tohle to je ten správný slide. Včela krajinská. Když odeberu plod v květnu, tak sploštím tu rozvojovou křivku, která by mi vedla k rojení. Tady mi to spadne skokově dolů a jde to znovu nahoru ta křivka a já tím buď alespoň oddálím to rojení, anebo mu úplně předejdu. Ty 2 týdny plodu, které mi tady chybí, tak mi výrazně sníží rojovou náladu. Takže tady u té kraňky je to správně, seberu plodový plást a nahradím ho mezi stěnou. Zase se to trošku liší, včelař od včelaře, někdo to dělá jinak, někdo to dělá takto. Tak, a teď jsme tady dotočili. Já se musím vrátit zpátky, tam ten slide se zlobil, tak pravděpodobně má nějakou chybičku, anebo se to tady nějak špatně promítlo, takže já se vrátím sem. Tady jsem se pokusil naznačit něco, co je schované na těch textech zpátky, i když ten text neodpovídá bakfasce, tady něco přeskočilo špatně, to se omlouvám. V podstatě mám včelstvo, ze kterého udělám, nahoru odvedu med a z těch 2 medníků udělám smetenec a přidám k tomu matku. Buď to včelstvo mi skončí takhle, pardon, já to musím ukazovat na tohletom snímku. Mám 2 včelstva, odeberu med, vytočím, včely ometu, skončí mi v oddělku, přidám k tomu matku, vychovám. Pak můžu skončit klidně i takhle jenom na jednom nástavku při tom vytáčení. Tohle to bych v podstatě dělal na konci vytáčecího období, kdy jsem tyhle ty včely odsud zužitkoval, med jsem zužitkoval a včely připravuju na krmení. U té bakfasky se to rozvine perfektně. U té kraňky tam je ten oddělek potřeba udělat dříve. Tak a teď se vrátíme k tomu, co tam bylo. Tohle jsme už měli. Dotočili jsme med a musíme začít krmit. Máme tady několik variant, jak to udělat. Čili v podstatě jsme v této situaci plod, případně tady ještě trubčí plást, med a nějaké částečné zásoby, které tam jsou. Buď tohle vytočím, sem dám mezi stěnu a souše krmítko a začnu krmit, včely mi začnou zanášet ten medník. Prosím vás, proč nemůžu dát krmítko přímo na to plodiště? Určitě jste si správně odpověděli, začnou mi zanášet to plodiště a matka nemá kde klást zimní generaci. Takže tenhle ten medník tady nahoře je buffer, taková vyrovnávací paměť, do které oni mi dají ty zásoby a já je potom později využiju nějakým způsobem.
Je vhodné v daném okamžiku použít třeba mezistěny, protože vám to postaví letní včely. Je tam obrovské množství letních včel, které mají k dispozici vosková zrcátka a jsou schopni vystavět ty mezistěny. A stavíte ty mezistěny, a teď se nezlobte, stavíte je na cukr, ne na med. Ty včely, zní to ošklivě, ty včely se stejně musí utahat. Ano, takže použijete je na to, aby vám postavili ty mezistěny. V daném okamžiku, pokud jsme někde v první polovině července, můžeme dokonce odstranit mateří mřížku, protože matka, jak omezuje kladení, tak už vám nahoru nepůjde. Tak, posuneme se na další obrázek. Tady to je v podstatě popsáno, to, co jsem řekl, úkolem letních včel je vystavět mezistěny. Jürgen Binder, zase autor, který velmi hodně publikuje v Německu a věnuje se této problematice, doporučuje krmit 5 litrů 1:1 a později, když už jsou ty mezistěny dostavěné, tak pokračovat krmením buď invertem nebo roztokem 3:2. A celkem doporučuje spotřebovat zhruba kolem 20 kg krmiva, z čehož se předpokládá, že 1/3 ty včely proplodují. Když jim to dáváte po 5 litrech týdně, tak v podstatě vám to od půlky července vyjde krásně do konce srpna. V září jenom zkontroluju, případně pokud je příjemné zářivé počasí, včely si ještě donesou pyl, kvete hodně rostlin na podzim a případně donesou ještě nějaký nektar a tím to doloží. Tak. Pokud jsem dokrmil, vím, že matka už mi nějakým způsobem začala omezovat kladení, tak mohu udělat to, že do plodiště místo trubčího plástu, který jsem mohl už vyhodit dávno, místo přepážky a místo toho klidového prostoru doložím souše a na to položím krmítko. Takhle můžu, tady problém není. Ano, nebo sem můžu dát mezistěny. Moje zkušenost je taková, že ukážu později, že je lepší tato varianta, kdy tedy všechen plod, který tady je, dám pryč, dostanou jenom mezistěny, krmítko a nechám je vystavit nové dílo, zdravé dílo to do sezóny. Nehovořil jsem tady o letním léčení, protože předpokládám, že každý léčí podle potřeby, podle toho, jaká je indikace, jak je to potřeba a každý si to udělá za sebe. Tady v tomhle případě, pokud bych chtěl mít jistotu, tak tím, že tu jsou mezistěny, přemetl jsem na mezistěny, můžu nějaký 7., 8. den provést i fumigaci, když bych teda jako byl příznivcem této metody, protože není tam zavíčkovaný plod, je to přesně v souladu s metodikou a můžu to léčivo použít. Ten plod, který jsem tady odstranil, tak tady mám několik variant, co s tím udělat. Zásadní jsou dvě. Buď toho vyvařím, anebo pokud jsem to měl z nějakého dobrého včelstva, které nevykazovalo žádný větší spad roztočů, tak to můžu udělat, z toho můžu udělat pozdní oddělky. Němci na té bakfasce vždycky říkají, hele, já z těch dvou včelstv udělám 5 oddělků. Na krajince to nefunguje, to vás upozorňuju. Na krajince uděláte ze 3 včelstev 2 oddělky a jste rádi, když jeden z nich přežije zimu. Takže já to teda už v dnešní době vyvářím, protože to nemá smysl do toho takhle investovat. Proto si na krajince dělám ty oddělky v tom předchozím období, kdy se beru ty plásty v té předrojové době. To odstranění plodu, významná věc z hlediska ošetření toho včelstva, z hlediska prevence proti roztočům, tím, že to vyvaříte, tak se toho zbavíte, včelstvo jde v podstatě čisté. Tak, už nám toho mnoho nezbývá, začínáme se chystat na zimu a tady je několik variant, jak můžu zapracovat.
v podstatě teď na rozdíl od těch od předchozích slajdů pojedeme opravdu zleva doprava, takže nakrmil jsem, mám nějaké zásoby v tom medníčku, tady dole jsou včely, které už mají nějakým způsobem omezené to kladení, už jsou jenom na třech plástech, prohodím medník s plodištěm, případně doložím souše, určitě bych doporučil doložit souše, aby včely měly kam ten med odsud ty zásoby odnést nahoru, připravit si to na zimu a vy můžete buď to tam takhle, až ty to tam nanosí a přiblíží se to podzimní léčení, tak můžete buď ten medník tam nechat a uklidit na jaře, nebo si ho odnesete a uložíte si ho v nějakém skladu. No a tohle to je ideální stav, ke kterému se chceme dostat, aby tady nic nebylo, tady byly zásoby, tady byly včely a byly připravené na zimu. Tady je ještě ta varianta, kdybych odebral ten plot a udělal z toho oddělek. To byla první věc, oddělek, zakrmím, uvidím. Já jsem v Maďarsku na svém zájezdu viděl zajímavou metodiku, kterou tam ti včelaři používají, vyzkoušel jsem ji loni. Nebylo to úplně, že by mě to přesvědčilo, že to je cesta, ale nebylo to a taky, že by mi to řeklo, že tudy cesta nevede. Takže to letos dám ještě jednou, ale už to tady zmíním. Pan doktor Kamler by řekl, po 5 letech, po 50 včelstev teprve můžete říct, že to funguje. Jo? Samozřejmě po 2 letech to říct nemůžu, nicméně zkusím se tím zabývat a zajímat se, jestli ta cesta vede. Maďaři mají takovou zvláštní přístup, že v určitém okamžiku toho ročního vývoje včelstva vezmou mezi stěny, dají na ně matku, v lepším případě tam přidají jeden plodový plást s vybíhajícím plodem, na to dají mřížku a na to dají zbytek toho včelstva, které tam bylo. Tudíž matka nemá kde klást, včely ji ty mezi stěny vystaví, oni postaví úplně čisté, krásné nové dílo, ze kterým jdou do zemi, ale nepřijdou o ty včely nahoře. Ten plod se vylíhne a potom buď se do toho medníku, pokud je to v době snůžky, ještě dostane nějaký med. Oni se s tím moc nepářou, oni to prostě dělají takhle, takže to vytočí. A nebo pokud tam ten med není, jsou to souše, tak je prostě vyvaří. A potom vytočení teda samozřejmě by je vyvařili taky. Mohou mít medníček nahoře, mohou mít nahoře krmítko, mohou tady přenášet i nějaký pyl, ty zásoby, co tu jsou, tak v podstatě se odnosí nahoru, pak už je ta matka jenom nahoře a tohle ten zbytek, co tady nechali, tak zmizí potom v klidu pryč do vařáku a vyčistí se. No a poslední snímek, který tu dneska mám pro vás připravený, je to, že vlastně na konci, na ten podzimu odléčím. Já jsem tam měl už jeden obrázek, kde toho plodu bylo ještě méně, než ho je tady. Samozřejmě nikdy se asi nedostaneme do situace, že by tam ten plod nebyl žádný. Málo kdo z nás má to srdce v té půlce října prostě přijít a vyházet ty dva plásty s tím plodem, aby to mohl řádně přeléčit. Takže nějaký plod tam máme, buď to rozkrábeme, nebo zjistíme, že toho je tak zanedbatelné množství, že to riskneme a v druhém kole to dorazíme. Samozřejmě mělo by se léčit v souladu s metodikou, bez plodu a tím jsme připraveni na zimu a jsme tam, kde jsme začínali s tou metodikou, v místě, kde jsme měli takovéto podobné včelstvo, které má nějaké zásoby v sobě a začíná klást na 1 až 2 plástech na konci ledna. Dotazy. Já
Já se vrátím zpátky v čase. Vrátím se k téhleté tabulce. Když mám 39,27 a stačí mi 8 plástů, tak si troufnu odhadnout, že mi bude stačit 6 až 7 plástů 39,30. V plodišti těch zbylých 12 plástů nepotřebuju. Máte z toho radši druhý včelstvo. Vzhledem k tomu, že jsem slyšel několik definicí manipulačního nástavku, tak já se tomuto pojmu vyhýbám. Pokud máte na mysli, že to je nástavek, kterým si pomůžu, ať už pod plodištěm, v době, kdy je větší snůška, nebo mi nahrazuje vysoký podmet, nebo jestli máte na mysli nástavek, který je nahoře a já s ním jenom něco přesunu, tak ano, máte pravdu, nepoužívám. Jak zazimujete včelstvo? Krmím v době, kdy jsem vytočil, krmím, jak je tady vidět na tom slajdu, přes nějaký nástavek nízký, aby ty včely měly kam ukládat tu sladinu, případně aby mi postavili ty mezistěny a zanesli sladinou. A teď se překlopím na další slide. A tady potom v době, kdy už nahoře je minimum plodu, ten nástavek zanesený tou sladinou dám dolů a včely si přenesou tuto sladinu a umístí si ji do plodiště, ve kterém budou zimovat. Nástavek pak můžu odstranit, nebo ho tam můžu nechat klidně do jara a na jaře ho použít. Pokud jsou to mezistěny, tak ty většinou odstraním. Pokud jsou to staré souše, tak je tam nechávám a na jaře je vyvařím. Proč se vám neosvědčil cukrový roztrok v předjaří? Nevím. Prostě ty včely na něj nereagovali. Na těsto mi reagují podstatně lépe. Trubčí plásty tady ukazovaly, byly tyhle ty modré sloupce. Trubčí plásty vyřezávám v průběhu sezóny, možná jsem to nezmínil, tak to se případně omlouvám. První trubce nechám vyběhnout, je potřeba, aby ve vzduchu byly nějací trubci, už taky kvůli tomu, že tady děláme ten chov matek, tak se snažíme ovlivňovat matky v širokém okolí našimi ušlechtilými trubci, aspoň si to myslíme, že jsou ušlechtilí. A aby potom, až se budou pářit naše matky volně, tak tyto geny předané dál se nám vrátily. Takže první generaci trubců nechávám vyběhnout, pokud je na stavebním plástu, na stavebním rámku, na trubčině, pokud je to divočina, vyběhne, anebo ji likviduju přímo podle toho, v jaké jsem okamžiku sezóny, jak mám čas, nebo jaké je to stanoviště. Tam, kde mám chovné stanoviště, tam většinou nemám tyhle ty medné včely, když to řeknu, včely na med, produkční, takže tu trubčinu většinou v těch produkčních včelstvech vyřezávám.
To je v prvním roce, pardon, jak postupovat s nasazováním medníků, když nemám souše a mám jenom mezistěny. To je v prvním roce včelaření problém. V takovém případě doporučuji nejet první rok kombinovaně nebo ve smyslu tohohle zúženého plodiště. V podstatě první rok běžte tak, že tu sezónu uděláte na vysokých nástavcích a na vysokých plástech, třeba i zúženě nad sebou, abyste udělali komín. Když bych se to tady pokusil naznačit z tohohle obrázku, představte si, že tohle je jedno včelstvo dohromady, mám ty vysoké nástavky nastavené na sobě, ale mám je zúžené takhle přepážkou třeba na polovinu. Tu první sezónu vytáčíte ty velké plásty a v okamžiku, kdy přijde krmení, tak si touhletou metodou vystavení mezistěn vybudujete souše pro příští rok. Samozřejmě, pokud se to včelstvo rozjede a už má určitou sílu, tak vám ty mezistěny vystaví i nad tou mřížkou v průběhu sezóny. Ale pokud je to oddělek z loňska a vy nemáte jedinou souš, tak se jim do toho oddělku vůbec nebude chtít vlézt. Vy potřebujete mít opravdu alespoň nějakou souš, aby k tomu přišli a stavěli vedle. Jiná cesta nevede. Ano, staví, hovořil jsem o tom. Staví tam divočinu, někdy více, někdy méně a už se mi stalo, že mi tam stavěli i dělničinu, nejenom trubčinu. Byl jsem tím trošku překvapen. No co, tak dostali mezi stěny do plodiště a nechal jsem je postavit mezi stěny v plodišti. Souš, takováhle velká souš plodištní se vám nikdy nestratí, vždycky se hodí, ať už třeba do oddělku, nebo když chováme matky, tak v podstatě potřebujete někam dát vodu, když děláte startér, zavíráte je, nebo dáváte je do sklepa na chlazení, potřebujete jim dát vodu, souš se vždycky hodí. Vzhledem k tomu, že nevčelařím běžným způsobem, ale s optimalizovaným plodištěm, nemohu používat polštář pod vysokým nástavkem. V okamžiku, kdybych tam ten polštář udělal, tak mi do něj matka sleze, začne mi tam klást, tím pádem se udělá díra v tom vysokém plodišti, zanesou mi to včely sladinou a pylem a já přijdu o tu výhodu. Možná jsem to nezmínil, a asi jsem to nezmínil, vy když tuhletu metodu zavedete, tak velice často zjistíte, že v tom prvním medníku máte pyl. Ty pylové zásoby oni nanosí prostě do toho prvního medníku. Takže polštář nepoužívám. Já se zase vrátím k té chytré tabulce. Tak. Když vezmeme Čechoslová, který má rozměr 37x30 a podíváte se tady na německou míru Deutsche Normal 35x21, tak v podstatě pokud tam vyhovuje tohleto, tak vám vyhovuje i Čechoslovák. Naopak, Čechoslovák má výhodu právě těch 30 cm na výšku. Plodiště je vyšší, lepší než širší. Takže ano, v Čechoslováku se to dá použít. Když bych se vrátil k tomu Gerstungovi, tak jeho úly, když to zaokrouhlíme, se pohybovaly 20 cm, pardon, úly. Rámková míra se pohybovala 20 cm až 25 na šířku a 40 až 47, co jsem objevil, na výšku. Ano, úzký, vysoký rámeček. Tady zase bych se vrátil k tomu,
S čím přišel Miroslav Sedláček s tou jeho sedláčkovou mírou, jak se jí dneska tak trošičku říká 39x37,4, když dáte 6 těch plástů vedle sebe, tak máte stejný objem úlu, jako měl Gerstung. Liší se to tam někde o dva plásty, ty Gerstungy nebývaly vždycky na 10, oni bývaly i na 14 plodišti, ale v podstatě, když to vezmete, že by byly na 10, tak se to krásně tyhle ty dvě míry potkají a v podstatě těch 6 plástů 39x37,4 je plnohodnotný nástavek, plnohodnotné včelstvo. Mimochodem, když si to přepočítáte na objem, tak zjistíte, že 39,24 v 10 plástech má stejný objem. Tam je minimální rozdíl. Takže to je 39,24 postavená na bok. Já jsem teď nepřečetl tu otázku. Ne. Jo. Platí metodika jen pro studenou stavbu nebo platí i pro stavbu teplou? To je dobrá otázka. Nesetkal jsem se s tím, že by to bylo na teplé stavbě. Nedokážu odpovědět. Nemám tu zkušenost, nesetkal jsem se s tím. V knize jsem taky nic takového nenašel. Proč nejde optimalizovat v jednom nástavku 39x24? Teď bych chtěl mít A4 v ruce. Když si představíte 39x24 na ležato, tak máte nízké plodové těleso a vyjde vám ovál, elipsa. Když tu elipsu otočíte o 90 stupňů na výšku, takhle, tak máte podstatně lepší těleso. I při stejném objemu úlu máte lepší tepelné vlastnosti toho tělesa, protože tou úzkou uličkou teplo stoupá nahoru. Tady parafrázuji nějakou reklamu z televize, to je fyzika. Pokud pořád podstavujete medníky a v plodišti jsou jen plodové plásty na sucho, není tedy žádný pilový plást, neboli v každém nástavku trochu podle toho, za jakou dobu podstavíte, není to chyba. Včely si přinesou takové množství pilů, které obvykle dokáží v sezóně zpracovat. Až na podzim si dělají zásobu pilů větší na zimu, i když ji přes tu zimu asi nejsou schopny úplně využít. Takže pokud najdu pilový plást v medníku, který strkám nahoru, tak je to přesně ta věc, kterou jsem tam já naznačil s těmi mezistěnami, já se tam zase vrátím. Pardon, musím na druhou stranu. No tak. Pardon, někde jsem to přejel a přehlédl, omlouvám se. Zkusím to najít ještě jednou. Tak, krmení. Tady to je. Ten pilový plást by v tom případě, pokud by byl v tom nějakém z těch dvou medníků, které jsem posunul nahoru, tak bych ten pilový plást využil tady v tomto místě. A to i kdyby to byly souše. Prostě bych ho přehodil. Je to sice o tom, že člověk říká, že manipulujeme z nástavky, ale v tomhle případě se vám vyplatí ten jeden plást dva přehodit. A toho si všimnete, když s tím manipulujete, s tím úhlem, jestli to je med nebo jestli tam je pil. Mám kraňku. Pardon, používáte matky kraňky nebo bakvasky? Mám kraňky.
Bílkovinná těsta v podstatě pouze nahrazují bílkovinu, která v tom okamžiku není k dispozici. Bílkovinná těsta na bázi pilu se u nás moc nevyskytují a z toho, co jsem tady měl k dispozici možnost použít a hlavně si teda přečíst na obalu, co tam je, jaké je tam složení, tak mě nejvíc vyhovuje kvasnicové těsto od pana kolegy Sedláčka, protože tam je největší poměr bílkoviny vůči cukrům a vodě a to je to, co těm včelám potřebujete dát. Je tu řada těst, která říkají, že jsou kvasnicová, ale když se tam kouknete, tak je tam 0,0 nic těch kvasnic a všechno ostatní je cukr. V jakém měsíci zhruba podhazujete zakrmený nástavek? Vezmu-li, že já teda krmím o něco déle, to znamená někdy do půlky září krmím, takže ten nástavek bych podhazoval zhruba na konci září, aby si to ty včely, dokud tam ještě nějaké letní jsou, dokázali odnosit, srovnat, připravit na zimu a tak dále. Podzim je u nás v poslední době dlouhý a relativně teplý. Ty plískanice nechodí tak brzo, takže tam je čas. Notabene v úle je dostatečně dobré klima dlouho ještě potom. Jaký máte celoroční systém léčení? Používám kyselinu mravenčí v létě, používám formidol 40, osvědčila se mi lépe než formidol 81. Je-li to nezbytně nutné, to znamená na základě letního spadu, použiju gabon, v případě, že mi letní spad neindikuje potřebu, tak gabony nepoužívám. A pokud se týká podzimního léčení, držím se konzervativního léčení, to znamená používám varidol a případně MP10 fum. Dvakrát fumigace a jednou aerosol. Jaký máte medný výnos na včelstvo, anebo v čem je podle vás výhoda tohoto systému? Medný výnos na včelstvo. Pokud budu-li počítat medný výnos na produkční včelstva, která jsou určená pro med, tak se pohybujeme mezi 35 až 45 kg. Nicméně na férovku přiznávám, že v loňském roce jsme byli asi na 35% z této částky. Pokud bych měl počítat všechna včelstva, to znamená i ta, která jdou vysloveně na oddělky, anebo jsou určena pro chov matek, tak se samozřejmě dostáváme v průměru níže. Výhody tohoto systému, já musím právě kvůli těm matkám a těm oddělkům vlastně včelaříme v obou dvou, těch s tom tradičním i v tomhle s tom optimalizovaném. Pokud se týká medu, využívám ten optimalizovaný, pracuje se mi s tím lépe. Tady zase, když už se o tom takto bavíme, mi vyhovuje spíše rámková míra 39-27, než ta rámková míra 39-34, a to i když na ní mám medomet, jo, takže radši používám tu nižší, lépe se mi s tím pracuje. Nicméně nebráním se těm 34-kám, mám je a jsem s nimi taky spokojen. Ahoj Tomáši, kdy odstraňuješ uteplivky, vím, že používáš i zateplená dna. Lze použít tuto metodu i bez nových uteplovacích vložek. Takže pokud tou uteplivkou je myšlena podmetová vložka, která se vkládá mezi podmet a dno, tak s touto metodou je tam celý rok, protože nemám stavební zábrany. Takže tam nechávám tuhle tu podmetovou vložku.
Pokud bych měl stavební zábranu, tak by tato vložka šla pryč v podstatě těsně před řepkou, aby byla volná cesta na snůžku a nemuseli hledat dlouhou cestu nahoru. Stálo by za úvahu, začínáme to zkoušet, lezy, to znamená, za česnem jsou takové žebříčky pro včely, aby šly nahoru rovnou a že by ten zbytek toho dna zůstal nějakým způsobem zakrytý. Uvidím, něco mě napadlo, něco v tom zkoušíme, tak uvidíme, jestli se bude moc použít nebo ne. Nicméně ti, co ty lezy používají, tak si je nemůžou vynachválit. Kvůli přerušení vývojového cyklu kleštíka v létě jsem už druhý rok izoloval matky koncem května. Myslíte si, že pro fungování metody optimalizovaného plodiska by tato izolace byla problémem? No nebyla. Jestliže zaklíckujete matky, a já to teď zkusím převést tak nějak, abychom si to všichni dokázali představit. Přišla první snůžka, ve většině, v obou našich dvou zemích je ta hlavní snůžka jarní většinou kolem řepky, nebo je to ta řepka, takže si dovedu představit zaklíckování matek v posledním týdnu řepky, to znamená těsně předtím, než se dostaví rojová nálada. Tím pádem nemám tam ten odběr toho plodu do oddělku a tím bych vlastně přerušil tu záležitost. Tu zaklíckovanou matku bych vyndal potom a samozřejmě bych pokračoval dál. Tady by ovšem stálo za zmínku a možná i za velmi dobrou úvahu neklíckovat matku, ale použít rámkové izolátory na matky, aby ta matka zakladla plást, do kterého by se teoreticky měla stáhnout kleštíci, roztoči, a ten plást po těch zhruba 28 dnech od zaklíčkování matky do této klece vzít a vyvařit. Tím by se dalo omezit výskyt roztoče ve včelstvu, jinak u kraňky si to představit dovedu, u té včely bakfaské si to představit nedovedu, ale tam kolegové používají tohleto klíckování v pozdějším období, konec srpna, začátek září, kdy vlastně vychytají ještě ty roztoče, kteří tam jsou. Mám zkušenost, že zavíčkované zásoby z dolního nástavku na podzim nechtějí přenášet. Díval jste se na, a zbytek nevidím. Díval jste se na podzim, dokdy je spodní nástavek prázdný? No, vzhledem k tomu, že ho tam nechávám do jara, tak jsem to nikdy neprohlížel. Nicméně samozřejmě stalo se několikrát, že jsme do včelstva museli vlézt někdy v průběhu léčení, a obvykle začátkem listopadu ty nástavky bývají prázdné. Předtím jsem to nekontroloval časově. Jedna. Landstroth tabulce je 1:1, zní odpověď. Jinak u toho Landstrothu bych možná doporučil zase po zkušenostech kolegů použít jumbo. Nemusí to být to super, to 30, tam by stačilo to větší. Vytočíte, nakrmíte, pak dáte mezi stěny, které včely vystaví, kde respektive kdy je prostor zaklást zimní generaci. Matka klade celou dobu pod tou mateří mřížkou, pod tím medníkem, který oni staví a do kterého dávají zásoby. A když už to kladení omezuje, tak v tom okamžiku
v tom okamžiku teprve jde ten medník dolů, aby si to zanesli do plodiště. Okamžik, to by mělo být tady. Tady jsem je zakrmil, matka dole pořád klade. Tady mám zakrmeno, matka už omezila kladení, posunuli jsme se v čase o měsíc. Vidíte, že už zanáší zásoby i do těchto krajních plástů, tak v tom okamžiku to otočím. Ale je dobré v tom případě tady přidat ty souše, aby měli kam z toho medníku to nanosit. Milan kouká odborným okem. Takže děkujeme, že jste se zúčastnili, už tam žádné otázky nejsou. Děkujeme i Tomášovi za krásný výklad metodiky. Je to prostě na včelaři. Jak říká Tomáš, musíte si na své vlastní podmínky vytvořit svoji vlastní metodu. Nějaký základy máte, takže podle toho se můžete řídit. Jinak bych ještě vás chtěl pozvat na poslední stream, který bude 8. dubna. Tento stream bude hlavně o kolosu a o včelaření Jury Danhelíka. Jinak kolos už běží, už se snad, Jura mi psal dneska, že se dají vyplňovat dotazníky. Nepadá to jako sčítání lidu, jo? Sčítání roztočů funguje. Takže můžete se už zapojit, takže se na vás těšíme. Bude to už poslední stream, protože už je krásně, už se dělá na zahradě. I mně se horko těžko odcházelo, abych to připravil pro vás a abych tady byl, protože jsem dělal na zahradě, připravoval jsem stanoviště tím, že tam likviduju nálety a takovýhle věci. Takže si to užívám. Takže děkujeme a krásný zbytek večera. Díky za pozornost a někdy jindy. Naschledanou.